Tak, už máme 9. hodinu, takže já bych chtěla přivítat všechny návštěvníky konference OpenAut v treku 1, který je dnes zaměřený na vzdělávání. Chtěla bych tady přivítat i pana ředitele Radko Sáblíka, který nám teď poví něco o online výuce na Smíchovské střední průmyslové škole a gymnáziu. V případě dotazů budete mít odemknuté mikrofony, takže můžete vstupovat do přednášky a ptát se přímo online, případně můžete využít i veřejného chatu k pokládání dotazu. A já už nebudu zdržovat a předám slovo. Dobrý den, nebo dobré ráno. Mé jméno je Radko Sáblík, jak již bylo řečeno, a krom toho, že jsem ředitelem na Smíchovské střední průmyslové škole a gymnáziu, tak jsem také místostarostou Mníšku Podbrdy, takže tam jsem zřizovatelem, nebo mám na starosti školství, jsem zřizovatelem základní školy s téměř 1000 žáků. No a pak jsem byl jeden z 8 lidí, kteří v rámci strategie 2030+ psali tu novou vizi pro české školství do roku 2030 a dali jsme tam to plus s tím, že ve čtvrtek proběhla roční bilanční konference k této záležitosti, takže pokud bude i nějaká dotaz nebo nějaký dotaz tomuto, tak jsem připravený odpovědět. Já bych na začátku řekl krátce, jak jsme postupovali na naší škole, jak v současnosti postupujeme, a potom bych případně požádal, abyste kladli dotazy nebo nějaké otázky, nebo názory řekli, abychom mohli o tom diskutovat. Proto to považuji za rozumnější než nějaký dlouhý monolog. Co se týká té distanční výuky, tak když začala uzavírka škol před tím rokem březnu, nebo před 2 roky březnu, tak hned naše IT oddělení nastavilo možnost učitelům, aby se mohli setkávat se studenty pomocí videokonferencí. Dokonce jsme po nějakou dobu umožnili přes naše servery připojování, já nevím, několika, no, je to desítky škol, dokonce některé městské části Prahy ze začátku využili a připojili se přes naše servery. Nicméně asi po týdnu jsem si udělal kontrolu a zjistil jsem v anketu, že půlka učitelů to nevyužívá, takže jsem do porady vedení napsal, že každý z nich je povinen se připojit a minimálně jednou týdně se s těmi studenty potkat na hodině. A pokud by to neudělal, že to beru za porušení pracovní kázně. Čekal jsem, jestli se někdo ozve, nikdo se neozval. Kontaktovali IT oddělení, během 2 hodin se naučili, jak postupovat, a od dalšího týdne běžely ty videokonference. Ty rozvrhy jsme trochu upravili, to znamená, a že jsme netrvali na tom, že budou všechny hodiny videokonferencema, protože taky byl potřeba dát prostor, aby studenti mohli plnit nějaké úkoly, které během těch videokonferencích nebo přes nějaký systém dostali. Na jaře, když to začalo, tak ještě jsme otevřeli mediální studio, to je taková jako odbočka, a tam jsme po 3 měsíce se studenty vysílali Učíme online a dávali různé rady, takže naše studio, když byly školy zavřené, fungovalo a od 8 do 8 jsme tam strávili 3 měsíce. Studenti pak za to dostali ještě nějaké čestné uznání od ministra školství, který je přivítal a předal jim plaketu. No a od dalšího roku pak už běžela ta výuka v celku v pohodě, protože jsem si udělal zpětnou vazbu a zjistil, no, což byla tedy anketa, kterou jsem si udělal, a zjistil jsem, že všichni zkritizovali oprávněně, že jsem neurčil jednoznačně jeden systém, ve kterém budeme pracovat. Bylo to z toho důvodu, že u nás na škole už mnozí učitelé s těmi studenty online komunikovali přes své platformy ve svých předmětech. A díky tomu jsem nechtěl jim to nějakým způsobem na tom jaře zkazit, ale ukázalo se, že to nebylo dobrý nápad, protože pak ty studenti měli několik, nebo já nevím, asi 8 platform, ze kterých čerpali. Takže jsme od podzimu udělali jednotnou platformu, která byla Moodle plus Microsoft Teams.
to spojení, protože když jsme chtěli zálohovat data o Microsoftu, který jehož jsme partnerem, máme jeho akademii, tak by nás to stálo asi 500 000 ročně, takže jsme si to zálohovali na Moodle a ten Microsoft Teams nám sloužil pro ty videokonference, pro sdílení dokumentů a pro komunikaci mezi studenty. Rozvrh se zcela záměrně upravil, takže byla daná podmínka, že když jsou 2 hodiny za sebou, může být první videokonference, druhá už může být pomocí třeba úkolů a už je to samostudiem. A když byly hodiny třeba více, 3, 4, tak někdy i učitelé sami udělali tu věc, že třeba pozvali na tu hodinu konkrétní třeba polovičku té třídy, aby měli větší interakci a mohli s nimi komunikovat, což bylo také dovoleno nebo i doporučeno. Doporučoval jsem, aby využívali projektové výuky, aby dali krátkodobé a střednědobé projekty, které umožní s těm studentům pracovat. A zároveň jsem moc nedoporučoval ty písemky, které jsou, nebo testy, které jsou přes internet. Nicméně někdy si učitelé ověřovali, jestli kolektivní povědomí o tom problému třídy je, protože dobře všichni jsme věděli, že když se píše písemka, tak jsou studenti připojeni do 2 zárovních běžících konferencí. V jedné řeší tu písemku a v druhé se radí, co tam napsat. Takže i to byla nějaká zpětná vazba, jak ty studenti spolu komunikují a mají nějakou platformu svoji, kde ty věci řeší. No a co se týká pak vyvození důsledků, nebo co osvědčilo, neosvědčilo, jednoznačně se ukázalo, že prvotní moje poštouknutí učitelů k tomu, aby to využívali, bylo správné, protože pak všichni to bez problému využívali. Navíc některé předmětové komise se scházely daleko častěji než normálu. Tvrdili, že se tam radí, já si osobně myslím, že se chtěli potkat, protože se jim po sobě stýskalo. A všichni ty starší učitelé v uvozovkách nebo těch všeobecně vzdělávacích předmětů za ty konference byli rádi. No a v současné době samozřejmě je to k dispozici. Upřímně, když teď byla výzva v Praze, abychom dali pondělí a úterý vlastně ředitelské volno kvůli covidu, tak já jsem se domluvil a dal jsem prostě na ty 2 dny distanční výuku. Nebyl s tím žádný problém ani u učitelů, ani u studentů, takže jsme se prostě propojili a ta výuka probíhala. Nevím, nakolik to je legální či nelegální. Na druhé straně to bylo ve prospěch výuky a nikdo s tím problém neměl. Myslím si, že ta platforma je dobrá, že to umíme, ty věci určitě posunuli české školství dopředu, teda především na těch školách, kde to skutečně využívali. Já jsem ošklivě říkal, že je to takové promoření učitelů tou informačními technologiemi. Školy, které to nevyužili, tak se zase ještě dostali při těch rozevřených nůžkách mezi kvalitou škol na tu horší stranu ještě níž. A to, že někteří učitelé to neumí nebo něco takového, byly naprosté výmluvy, protože opravdu během krátké chvíli se to naučil každý. Tam šlo o té osobnost ředitele, jestli dokáže nebo nedokáže to na své škole zvládnout. Během té výuky někteří učitelé vlastně nevědomky přešli do takového stavu, jak se říká, převrácené třídy, to znamená, že studenti si něco učí a potom se to vlastně navzájem, nebo se to naučí a potom komunikují s tím učitelem na další hodiny té videokonference, tak s ním komunikují o tom, co se tam měli naučit, čili byla to ta převrácená třída. My to teď se snažíme využít v pilotním programu pro první ročník, že mají takzvaně v pondělí by měli se učit sami a v úterý, středa, čtvrtek, pátek s učiteli a budou mít možnost s nimi konzultovat ty hodiny, které v pondělí budou učitelů, tak já ještě
mohu, nebo určitě jsem rozdělil, a takže na těch třeba další hodině budou rozdělení. Když řeknu příklad, čeština má 3 hodiny, v pondělí budou studenti, dostanou, co si mají nastudovat, pak je jedna společná hodina a pak je hodina, kde budou třetí, kde budou dělený, to znamená, že tam už můžou ty věci daleko více procvičovat a probírat. Uvidíme, jak to bude fungovat, protože teď jsme udělali náběh, kdy ty učitelé měsíc a půl s těmi studenty i v pondělí v rámci předčasové práce byli. Teď to měli další měsíc, kdy to bylo distančně, že ty učitelé byli připraveni s těmi studenty v pondělí komunikovat, ale od 15. listopadu už nejdeme na tento systém, kdy ten pondělek bude v režii pouze studentů a budou se připravovat na ten následný týden. Až to vyhodnotíme, tak zjistíme, jestli se to osvědčilo či neosvědčilo, zda jsou schopni to zvládnout jak studenti, tak řekl bych, že především učitelé, protože je to také pro ně trošku něco nového, musí připravit něco, co ty studenti se mohou udělat sami, a oni ten ušetřený čas vlastně mohou potom věnovat té větší interakci s těmi studenty v dělených hodinách a mohou s nimi více komunikovat. Takže opět, a prezenčně samozřejmě, ta výuka nám umožní, ta digitalizace, naopak větší interakce mezi učitelem a studentem i bez té techniky. Je to samozřejmě v diskuzi, jednoznačně se ukázalo, že to, co říkal někteří, že už prezenční výuka je mrtvá, je nesmysl, protože je nezastupitelná. Nebojím se o to, že by studenti během distanční výuky byli horší a méně se to naučili. Naopak si myslím, že pro ně mnozí se toho naučili více. Ale co bylo jednoznačně chybné nebo špatné, byly sociální vazby, které byly hrubě narušeny. Proto se na začátku školního roku jak první ročníky, jakoby ten poznávací kemp, tak ale i druhé a třetí ročníky na týden odvezl mimo školu na nějaký kemp a tam byl prostor, aby se i při nějakých teambuildingových akcích a sportovních aktivitách zase ty třídy trošku seznámily. A jednoznačně se ukazuje, že to bylo dobrý nápad, protože ty studenti začínají být zase aktivní, zase se začínají zapojovat do chodu školy a podobně. To je takový úvod a teď bych dal třeba prostor pro to, jestli se někomu chcete něco zeptat, nebo chcete to nějak rozporovat. Dále nabízím ještě možnost se bavit i o té strategii 2030+, případně o tom, jakým způsobem tady máme řešený informační technologie, kde tam vlastně učí naši absolventy. Je tam tuhle chvíli přes 30 lidí jako učitelů a spolupracuje s námi aktivně 70 absolventů v různých rolích, včetně vedoucích různých komisí, IT oddělení, PR oddělení, projektového oddělení a tak dále. Víc celkově důležitý je, že studenti a ty absolventi jsou významně zapojeni do chodu školy a dělají tam takové věci jako coworkingové centrum, makerspace, event space, inkubátorem startupů a podobně. Je to asi věc, která je na naší škole nejznámější. A jenom připomenu ještě ty online výuce, že jsme objevili Ameriku, protože já si pamatuju, že už v roce 2008 v rámci projektu Global Village existovaly týdny, kdy jsme byli propojeni se školami z různých částí nebo z různých měst evropských a týden s nimi studenti komunikovali, řešili nějaký úkol, ale tam nešlo ani takové řešení toho úkolu jako hlavního komunikaci mezi sebou. Samozřejmě současná technologie je opět úplně někde jinde, než byla tenkrát. Kvalita spojení a všechny možnosti sdílení, to o tom se tehdy nám ani nesnilo. Tak, to je takový ten úvod, nevím, jestli teď někdo má nějaký dotaz, připomínku. Bylo řečeno, že můžete si zapnout mikrofony a můžete do toho vstoupit. Tak jestli někdo by měl zájem. Jsou tu nějaké dotazy v chatu? Já počkám, jestli někdo... Mě položte, jestli můžete. Jasně. Ptá se pan Petr, ověřujete identitu učitelů a žáků prostřednictvím NIA? Dopadá na školy v distanční výuce zákon o elektronické identifikaci?
Tohle já neřeším, protože na to mám lidi. Já mám tady IT oddělení, které je složeno ze tří členů. Všichni jsou to naši absolventi. Vedoucí toho oddělení je pan inženýr Černorský, který zároveň dělá, spravuje některé městské části a pro banky pracuje, takže si myslím, že to máme dobře zabezpečený a že tedy v rámci možností. Samozřejmě, že někdo někoho pozve do nějakého toho cizího, tak se to tam také už objevilo, ale pak to bylo řečeno. A co se týká nějakých těch věcí kolem toho GDPR, popravdě, nebo jestli to bylo míněno na to GDPR, tak to nevím. Já osobně si myslím, že jsme zase papežtější než papež a že je to pitomost celé. Co se týká kybernetické bezpečnosti, tak to naopak, to je velmi důležité a myslím si, že se tomu na té škole věnují naši odborníci. My tam máme i obor kybernetická bezpečnost, čili jsme jedna ze dvou škol, která vychovává ty budoucí hodné hackery, s tím, že Brno spíš jde tou cestou manažera kybernetické bezpečnosti, my spíše tou cestou technika a už první maturanti letos byli, takže i tohle je pro nás důležité. Ale asi jsem neodpověděl na tu otázku, protože přímě řečeno, to bych musel se domluvit s tím vedoucím IT oddělení. Jestli máte další otázku, nebo jestli chce někdo doplnit k tomu ještě nějakou doplňující otázku. Já budu sledovat chat, jestli se nám tam ještě něco objeví. Je tam i názor od Pepy, který si myslí, že celá distanční výuka je na nic, že když se děti vrátily do školy, tak se to jasně ukázalo, ať se chodí do školy. Tak věřím, že ty zkušenosti můžou být různé. Samozřejmě ty zkušenosti jsou různé a já jsem už předeslal, že prezenční výuka nelze nahradit distanční. Ta interakce mezi učitelem a studenty je klíčová. Ale pozor, musí tam skutečně interakce být. Pokud by to bylo tak, že tam přijde do té třídy učitel, hodinu tam má frontální výklad, aniž by občas ty studenty nebo studentky seřve, že nedávají pozor a jinak tam takhle funguje, tak to opravdu může být místo něj robot, anebo si to můžou pustit video. Co se ukazuje jako strašně důležité je, že byly vytvořeny pro ty studenty materiály, kdy si může ten dotyčný spustit třeba tu přednášku sám a opakovat si ji nebo si ji nastudovat, protože se ukazuje, že se tím ušetří spousta času. Mnozí potřebují kratší čas k tomu, aby pochopili daný problém, a ta hodina často bývá tak, že je tam nějaká určitá činnost, která je mimo tu klasickou výuku, pak se to mockrát opakuje pro některé studenty, kteří to nepochopili a ty další se tam nudí a zlobí a tak dále. Čili tady ta možnost je. Ta interakce ale mezi tím učitelem a tím studentem je klíčová a je potřeba, aby probíhala. Ale pozor, opět nemůže to být tak, že je tam někdo jako vykladač pravdy a druhý, který jenom nábožně poslouchá, pak to všechno se naučí nazpaměť, odpapouškuje a za velmi krátkou dobu to zapomene. Takhle to fungovat nemůže, musí tam naopak probíhat to procvičování. Já v téhle příležitosti se přiznám k autorství dvou takových kontroverzních výroků, které jsem řekl při tom, když jsme tvořili tu strategii 2030 a teď ve čtvrtek jsem je zopakoval. Já bych navrhoval, aby se škrtlo 50% toho obsahu, který je v těch především školních vzdělávacích programech a mnohdy zaplevelen vlastními učiteli, protože ty rámce vzdělávací programy jsou daleko volnější. A aby se probíralo to podstatné, ten jádrový základ, a pak se procvičovalo, opakovalo a aplikovalo, aby se to uložilo do dlouhodobé paměti toho studenta, nikoli jenom krátkodobé. Aby to, co si pamatuje po opuštění školy, nebylo 10 až 5%, ale podstatně více. Na druhý ten výrok je, že kdo vychovává studenta na konkrétní pracovní pozici, páchá na něm zločin, což znamená, že by ten dotyčný měl mít širší přehled i v tom daném oboru
a měl by si uvědomit, co je klíčové do budoucna. A to je, že nevíme, co bude za 5 let, jaké pozice pracovní budou, ale víme, co budou potřebovat, kreativitu, adaptabilitu a schopnost se celoživotně učit. A umět se učit znamená umět se učit sám nové věci na základě dosažení znalosti a dovedností. A říkám tohle z toho důvodu, že právě ta distanční výuka tomu napomáhá. Doba, kdy si se ten student do lavice a řekne, a teď mi něco naučte, je dávno pryč. Za prvé ty studenti mají, škola už dávno není hlavním zdrojem informací, ty informace jsou jinde. Ten učitel by je spíš měl jako, nějak jakoby, ukazovat, dávat do souvislostí a vystihovat ty hlavní, protože těch informací je takové množství, že se v nich nikdo neorientuje, to je to takzvané kritické myšlení. A měl by s těmi studenty v tomhle duchu pracovat. A ta distanční výuka napomohla tomu, že ti dobří studenti, kteří jsou schopni se sami učit, umějí už tu dovednost, umět se učit, to prosím opravdu není našprtat se nebo nějaká mimo technická pomůcka, jak si zapamatovat dlouhé texty nebo statě nebo něco takového, ale umět se učit nové věci, najít dosažený znalostech a dovednostech, tomu se říká kompetence. No a tady to bude do budoucna strašně důležité, protože to celoživotní vzdělávání bude dále fungovat. Když jsem to tak probíral ve čtvrtek, tak pak ještě mě doplnil ústřední český inspektor, pan Zatloukal, který říkal, já tu jenom připomenu, že pokud dojde k tomu zelenému údělu, který tady teď se plánuje, tak si uvědomme, že třeba se vůbec nebude používat uhlí, nebude se používat, nebudou se smět vyrábět spalovací motory a tak dále. A tyhle technologie další budou také určitě tím omezené. A tím pádem úplně se zase změní struktura průmyslu, což teda pro Českou republiku je velmi významné, protože jsme nejprůmyslovější zemí Evropy. Ale obecně se změní spousta dalších věcí propojených právě s touhle změnou těch technologií. Takže je potřeba si to uvědomit. Je tam ještě nějaký dotaz další? Nebo tak někdo chce oponovat, jako ať se klidně přihlásí? Jsou tu dotazy, ale byla tu i zvednutá ruka. Mohla bych tak ať někdo se přihlásí, jestli může. Prosím, klidně. Jestli můžete klidně jako moderátorka tam tomu řečnému udělit slovo? Každý si může udělit slovo sám, když klikne na ty sluchátka dvakrát, co má dole na liště, tak potom, jako pokud tom si tak vlastně může v zařízení pustit zvuk. Funguje to, já jsem to na začátku taky musel udělat. A mluvit, takže jestli by někdo chtěl, tak rozhodně může vstoupit. Tak zkuste to, jestli není, mezi tím, než to připraví, tak jestli máte nějaký dotaz z toho chatu ještě? Jasně, je tam další dotaz. Jestli děláte i nějaké sociální aktivity online. Shopify si například udělali vlastní online webové hry, jednoduché, které můžou hrát všichni zaměstnanci. My v týmu například hrajeme hodinku Xonotiku týdně a zkoušíme různé hry a la Drosaurus. Tohle jsme jako nedělali, aby byly jako společné hry. Je to dobrý nápad, zkusím to zvážit. Samozřejmě využívání různých her během výuky, to, co samozřejmě probíhá při některých činnostech, ale tohle jsme nedělali, to se musím přiznat. Já bych to spíš viděl na ty věci, které děláme třeba při různých kempech nebo setkání, kdy to jsou ty team buildingové aktivity, ale i toto je samozřejmě možné. A nebo bychom si mohli nějakou takovou hru napsat, protože jedna z věcí je, že tam máme i vývoj počítačových her velmi úspěšně a studio virtuální rozšířené reality a maturitní obor nebo zaměření, který si může vybrat student, což je vývoj počítačových her. Ale nemusí to být jenom počítačové hry, můžou to být i různé hry deskové a podobné, které navodí určitou atmosféru. Ale to už pak samozřejmě není využití online výuky ke společné nějaké tvorbě. Takže zatím to nevyužívám, ale děkuji za dobrý námět. Děkuju. Máme tady potom sdílení zkušenosti. Moje osobní zkušenosti, máma je učitelka na ZUŠ.
e-mail k dispozici pouze skrz Thunderbird, běžící na vzdálené ploše přístupné pouze skrz VPN. 80% času nedostupné, když už se jí podařilo nějaký e-mail odeslat, tak reagovalo max cca 20% žáků rodičů. Po tomto fiasku trvajícím asi 4 měsíce byl pokus o zavedení Google Classroom. Školní IT oddělení se stává z jednoho externisty, který má na celou školu cca 2 hodiny týdně. Bohužel jsem asi po jednom večeru klikání v aplikaci věděl o Classroomu více než on. Google Classroom má sice naprosto perfektní rozhraní, zjednodušující práci, máma neseděla 12 hodin denně u e-mailu, nicméně míra spolupráce žáků, rodičů klesla o dalších 5%. Co se vybavení týče, dostali učitelé nabídnuty notebooky, řetězem přivázané ke stolu ve třídě, které byly ve stavu, kdy po cca půl hodině kolabovaly na přehrátí. V reálu celá distanční výuka mou mámu stála asi 20 000 korun z vlastního pro nákup potřebného vybavení, naprosté vyčerpání skrz náročnou práci a hromadu žáků, kteří to vzdali. No tak tohle je smutný příběh, patřící do té kategorie naprosto nezvládnuté situace. A teď je otázka, kdo je ten hlavní viník, jestli tedy ten ředitel, nebo jestli v tom má prsty i třeba zřizovatel. Nevím, o jakou se jednalo školu, kdo je zřizovatelem této školy. Nicméně byly určitým způsobem posíleny prostředky, aby mohly ty školy si dovybavit nějakými notebooky, případně karty do telefonu a tak dále. Myslím si, že nevím, jak je velká ta škola, jestli je to základní nebo střední. Doufám, že střední to není, to by byla katastrofa ještě větší. Když tak, myslím, to bude ten dotyčný doplní, protože myslím, že tam bylo, že to byla základní umělecká škola. Tam jde o to, že třeba u nás všichni učitelé ty notebooky mají. Ano, bavili jsme se tam o tom, že když pak byli z domova, tak něco třeba je to stálo, tak se to vyřešilo nějakými mimořádnými odměnami u většiny, ale notebooky samozřejmě k dispozici měli. Mohly být pro učitele i z toho ministerstva, šla asi miliarda, no, právě především do základní školy, nikoliv na střední. A pomoc nabízelo spoustu lidí, dobrovolníků, někdy i rodiče, aby pomohli. No. Bohužel tyto zkušenosti jsou smutné, dokonce jsem zažil situaci, kdy školy rozvážely věci v krabicích některým studentům, nebo žákům tedy, a zase ty museli chodit ke škole házet vypracované věci do schránek. Nikoliv teda, nemyslím, že teď to byla služba pro ty, co nemohli se připojit, nebo ty méně přizpůsobivé, myslím, že to bylo také všeobecné a trvalo to také třeba půl roku, což jsou strašně špatné zkušenosti. A tak, jak jsem o tom mluvil na začátku, ty nůžky se zase ještě více rozevíraly. Ale upřímně řečeno, za to nese především zodpovědnost vedení školy, ředitel nebo paní ředitelka, která tu situaci pravděpodobně manažersky nezvládla. Děkuju, ještě je tu jeden dotaz. Jsou vaši studenti seznámeni s kvalifikovaným digitálním podpisem, datovými schránkami a elektronickou identifikací pomocí e-občanky anebo obecně s českým e-governmentem? Tak já si osobně myslím, že naši studenti na naší škole teda jsou seznámeni s technologiemi informačními lépe než my a než část učitelů, kteří jsou absolventi naší školy, kteří tam učí především ty odborné, nebo učí tam ty odborné technologie. A já mám třeba tu výhodu, že já když přijdu do třídy a chci něco dělat, tak nemusím na nic sahat, že? Protože vždycky řeknu, ať to zařídějí. A právě při té výuce mnohdy ty studenti naši radili učitelům, jak to udělat, a mnohdy právě z toho měli společnou radost, takže si vyzkoušeli třeba jiné technologie. Paní učitelka matiky mi říkala, že ji naučili pracovat třeba přes Skype, což do té doby nedělala, měla z toho radost. Ale co se týká z těch věcí, tak samozřejmě jsou seznamováni v různých hodinách. Já jenom upozorňuji, že jsme škola informačních technologií, která učí ty nejmodernější technologie, jako je virtuální rozšířená realita, internet věcí, kybernetická bezpečnost, robotika, 3D tisk, drony
a tak dále, internet věcí. Takže ty studenti toto mají. A mají v té kybernetické bezpečnosti, tak ta třída jedna, která tam je, tak ty samozřejmě ano. Tak jsou tam 3 třídy informačních technologií, ty jsou též velmi dobře udělané. A to technické liceum, nebo teď nově i to gymnázium, tak i ty lidé jsou s tím seznámeni. A v rámci bezpečnosti práce v různých i předmětech, tak samozřejmě jsou upozorňováni na ty věci. Jak přesně, který konkrétní, jak tady bylo zaznělo, to nevím, ale zaručuju vám, že ty mladí lidé jsou po technologické stránce na to mnohem lépe než mnozí z nás starší nebo dříve narozených, a kteří nejsou domorodci. Tak děkuji. Je to ještě doplnění k zkušenosti s maminkou ze základní umělecké školy, že výuka výtvarné výuky online je náročná. Žáci musí nějak ukazovat svou práci, aby je mohl učitel korigovat. Když jich polovina nemá kameru a různě to fotí mobilem a posílají e-mailem, tak je vymalováno. To naprosto souhlasím. Jsou některé věci, také se to ukázalo, jsou některé věci, které se distančně dají. Především to byly všeobecně vzdělávací předměty, matematika, český jazyk, já nevím, výuka jazyků se ukázala, že jde taky dělat dobře přes tuhle platformu, ale pak jsou ty praktičtější, kde máte něco tvořit, a tam to samozřejmě je problém, protože ne všechno máte doma. I třeba nějaké prostředky, které máte ve škole, když je to umělecká, tak určitě tam mají nějaké dílny, kde pracují, a to domů si asi těžko mohou přenést, takže tam je to jednoznačně problém. A také třeba problém ve skupině, když nemůžou spolupracovat. Já třeba učím prezentační dovednosti, já jsem zrušil ty nešťastný a nesmyslný výpočetní techniky, to Excel, Word, PowerPoint, furt dokola. Takže první a druhý ročník jsou prezentační dovednosti, kde ty věci využívají, ale obráceně k tomu, aby něco tvořili. A teď třeba včera, nebo kdy to bylo předevčírem, tam studenti běhali po škole ve čtvrticích a točili video o tom 120. výročí našem. A to samozřejmě z toho domova online neudělají. Že? Tam můžou napsat čaj, můžou natočit svoje video, ale neudělají kolektivní práci, neudělají reportáž a tak dále. Či to jenom ukazují, že to samé se týká praktických věcí v některých laboratořích, protože počítač doma mít mohou, program psát mohou, ale už tam neodnesou si chytrý dům, který tam je v laboratoři, nebo si tam nemůžou vzít některé prostě technické pomůcky. Takže bohužel. No. Děkuju. Máme tu další otázku. Když jsme na OpenAltu, který vznikl původně jako Open Source Linux Alt konference, do jaké míry v online výuce využíváte open source? Či jedete na platformách od velkých dodavatelů ala Google a Microsoft a tak dál? A pokud ano, co by mohlo vést ke změně směrem k více otevřeným technologiím? Co chybí? Tak, co se týká naší školy, tak já už jsem předeslal to, že máme to naše vlastní IT oddělení, takže my máme vlastní server, ty cloudy jsme se domluvili, že nebudeme používat pro tuto věc. A samozřejmě, že jsme i z začátku využívali ICI, ukázalo se, že to není úplně optimální, ale já nezatracuji ani jedno, ani druhé. Ty naše věci, které jsou, tak tam běží na těch Linuxových nějakých platformách. U té kybernetické bezpečnosti tam především to dělají na těch otevřených platformách ty absolventi naši, kteří učí, začali v tom 19, teď vidím 24 a přivedli první maturanty po 4 letech pedagogické praxe maturitě úspěšné, tak ty napsali program, který právě umožňuje různé přes cloudy spouštět scénáře kybernetických útoků a podobně. A studenti už během té výuky mohli prakticky to díky tomu dělat. A tam používali výhradně ty otevřené technologie. Na druhé straně třeba ten Microsoft Teams se ukázal jako hodná platforma pro tu výuku. A používáme Moodle, to už jsem tady naznačil, což je zase také otevřená technologie, kam se můžete přihlásit a tak dále. Takže jsou různé věci, určitě Linux je významným systém, který používáme. Ale snažíme se, aby ty studenti poznali obě strany, to znamená, jak ty technologie
otevřené a tak také i ty, které patří k těm dominantním. Nevím, jestli to takhle stačí. Děkuji za odpověď. Jestli bude ještě něco, tak samozřejmě ráda přečtu. Je tam ještě poslední dotaz zatím. Jo, tak odpověď prý stačila. Jo, tak. Že už ví, kam chce v příštím životě chodit na střední školu. Já jenom k tomu, když už tady nevím, odkud jsou posluchači nebo nejsou, my tam se snažíme ty věci, které děláme, i sdílet. Teď možná, protože nejsou dotazy, tak to využiju ještě, že děláme několik různých projektů. Jednak tedy máme vytvořený systém pro výuku kybernetické bezpečnosti, čili už s těmi lidmi, nebo že kterými školami komunikujeme, není potřeba k tomu de facto nic než klasická počítačová učebna a mohou to mít učitelé i studenti doma. Takže teď diskutujeme, kdo to bude financovat, jak se to bude financovat, možná přes krajské úřady, takže různě s nimi vstupujeme do jednání. Dále děláme to, že připravujeme takzvaný projekt Komenský 2.0, což je síťování škol. Budeme tam dělat i AR výuku, což je vlastně využití rozšířené reality a mobilu, kdy já si můžu přes mobil cokoliv promítnout na stůl, na lavici, na zem a chceme vytvářet aplikace a chceme do toho zapojit další školy. Takže kdyby někdo měl zájem, tak se může ozvat. Klíčová jedna z věcí je tam sdílení informací výukových materiálů. A teď budeme příští týden od 18. do 20. se 4 školami na společném třídenním kempu. To je to, co také taková moje vize, kterou jsem nabídl. A chci, aby ty kempy těch škol za úvodní, které budou vstupní pro tu spolupráci, byly ve formátu 1+2+4. To znamená jeden ředitel, dva učitelé, 4 studenti. A na 3 dny se tam někde v nějakém hotelu sejdeme, budeme tam různý workshopy provádět a budeme se snažit najít co nejvíce společných průsečíků těch našich škol, kde můžeme spolupracovat, nastavit si nějaká pravidla, navzájem se obohatit, říci si co a jak. A předpokládám, že se k tomu přidají další školy, já jsem některé oslovoval, je to možnost. No a pak je druhá věc, že děláme různé konference nebo někam zajíždíme a snažíme se tu osvětu dělat anebo komunikovat a nabízet ty možnosti. Minulý týden jsme byli na konferenci Hluboké od České hospodářské komory, kde jsme ukazovali, nebo já jsem tam něco k tomu říkal, plus tam byly ukázky příkladů studentů, jako vyprávěli své příběhy, jak zakládají startupy, jak pracují ve škole na některých věcech. V pouterý jedeme do Ústí na konferenci a opět tam pojedou studenti z mediálního domu, právě z toho studia 301 virtuální rozšířené reality a vývoj počítačových her. No a tak dále. Jinak my máme vlastní mediální dům, který jsme si postavili, kde pracují naši absolventi a studenti a i absolventi některých škol, kteří se k nám přidali během minulých let z jiných škol pražských. A ty lidé už teď mají k tomu i startup a před minulým týdnu zajišťovali třeba celé mistrovství, mediálně pokrývali celé mistrovství Evropy v kybernetické bezpečnosti, kdy v kongresovém centru teď budou dělat významnou část škola Pragensis online. V Liberci jsme zajistili mediálně Eduka Majžop Liberec 2021, vlastně i tu minulou. A tak dále. Takže vznikla tam teď nové coworkingové centrum, kde nabízíme možnost se propojovat a i pro studenty nejen pražské je tam možnost třeba se připojit a je tam inkubátor startupů, je tam ta zóna makerspace, kdy jsou tam zařízení, stroje, na kterých můžou ty nápady realizovat a to je otevřená platforma. Chceme spolupracovat i s vysokými školami, středními, základními, ale i s jednotlivci třeba ze škol, které o to samozřejmě se mít nebudou. A především chceme vytvářet tvůrčí a učící se komunity. To je taková moje vize a chci tím přispět k tomu, když už jsem se zapojil do té tvorby strategie 2030+,
kde jsem měl na starosti, jako jeden z těch 8 expertů, co psali ty texty, tak jsem tam měl na starosti ten obsah vzdělávání a metodu, no, formy vzdělávání, především protože jsem, většina těch ostatních byli akademičtí pracovníci, či měli ty další. No, takže se snažíme to dělat i prakticky a tu spolupráci nabízíme. Jezdí za námi i radní z jednotlivých krajů, s některými komunikujeme, se školami, které přijíždějí k nám i učitelé z Evropy na stáže a učí je naši studenti nebo absolventi výhradně ty technologie a má to velké ohlasy a tak dále. Takže nabízím tuhle možnost se do některých věcí zapojit a velmi rád budeme, když ta komunita, ta tvůrčí, bude růst. A na závěr bych jenom ještě rád podotkl, že jestli chceme, aby to vzdělávání bylo opravdu na určité úrovni, tak musíme z těch žáků a studentů přestat dělat objekty vzdělávání, ale musíme z nich udělat partnery ve vzdělávání, musíme je do toho zapojit, musí tam být významný faktor vnitřní motivace, což nejsou ani známky, ani spokojenost rodičů či učitelů, ale schopnost je nějakým způsobem zaujmout, ne podlízat, ne, že budou mít něco jako zadarmo, to v žádném případě, ale najít jejich motivaci. No a pak by, zvlášť na základních školách, se mělo zaměřit na to, že hledáme talent těch dětí, aby každý to dítě zažilo úspěch, protože jestliže z nich uměle uděláme outsidery, tak protože jim nejde jeden předmět, tak je mohli posíláme na slepou kolej a přitom určitě každý na něco talent má, čili je to strašně důležité a jak rozvíjet individuální vzdělávání, kdy dáme ten hutný základ všem a napak z toho staví si, jak, a to už může probíhat minimálně v druhém stupni základní školy a na střední by to měla být naprostá samozřejmost, tak i ten spolupráce v týmu, ten kolektivní výkon, kdy spolupracují na nějakých projektech a tak dále. A to pak má nějaký efekt. Teď zrovna jsem tady diskutoval se studenty, kteří přišli ve druhém ročníku, že budou stavět raketový motor na střední škole. Všichni si říkají, že se zbláznili, že to není možné na střední škole udělat. A ta parta teď má už svůj startup, který ten raketový motor vlastně vyvinuli a už ho testovali a teď spolupracují se. Takže jsme si řekli, že slovo nemožné škrtáme před asi 8 roky ze svého slovníku a budete se divit, co všechno ty studenti dokáží, když dostanou přežitost. Není to pro všechny, samozřejmě jsou to někteří, ale ty strhávají pak ty další a ta učí a učící se komunita postupně vzrůstá až k tomu, že teď opravdu tam se školou aktivně spolupracuje 70 absolventů a z nich 30 učí ty nejmodernější technologie, na které žádní učitelé nejsou. Tak to je ode mě asi tak všechno. Ještě asi možná prostor na jeden poslední dotaz, čím mě vynadat, že tu říkám nesmysly. Já mám radši diskuzi, bohužel tady k ní nedošlo, protože když budu chtít být dobrý manažer, nemůžu se obklopovat lidmi, co mi budou jenom přitakávat, ale musím tam mít ty oponenty, se kterým právě vedení ty diskuze si utřídíme ty názory a tak dále. Tak nevím, jestli ještě je nějaký prostor pro někoho. Časově ještě máme prostor a je tu poslední dotaz. Jak jste postihovali žáky, kteří se plně nevěnovali výuce? Byl někdo vyloučen ze školy? Má motivační otázka. Ano, my jsme ty výsledky dopadly tak, že asi je nám, máme na 640 studentů, 447 studentů tam bylo loni, z nichž 8 studentů neuspělo ani po opravných zkouškách, nebo pak se rozhodlo a opustilo. Na druhou stranu bylo z těch 640, bylo 174 studentů s vyznamenáním. To byl nevídané číslo, které vzrostlo, jednak si myslím, že by učitelé o něco mírnější, ale hlavně oni byli zavření doma a neměli tolik žádné příležitosti, které ubírají čas na učení, to znamená, nemohli ani mezi na ty párty, než co dělali pokoutně.
Takže tam to číslo bylo jako strašně vysoké a maturita, protože tam nehodnotil se teď čeština, tak ty slohy maturovalo s vyznamenáním 52%. A zase tam nějakých asi 5 nebo 6% v tom reálně neuspělo. Většina pak si to udělala u nějakého toho testu, ale tam to bylo spíš po tím. No, takže byla to celá škála. Samozřejmě, že jsme těm lidem se snažili pomáhat, komunikovali jsme s nimi, tam nebyl problém, mohli s tím připojením nebo něco takového, jedině, že byli odsunuti do nějaké lokality. Takže i někdo selhal, ale spíš si myslím, že to bylo z jiných důvodů. Možná, že začal někdo pracovat a pak už tomu nevěnoval tolik času, což je jedna z věcí, s kterou hodně bojujeme, a to je, že studenti mají své podnikání, jsou hodně ceněni, takže najímají do firem a pak musíme řešit, jak zvládat jak tuto činnost, tak také studium. Tak asi tak. Děkuji za odpověď. Už tu žádné další dotazy nevidím, ale jestli jsem viděla dobře, tak kontakt na vás je u anotace přednášky, takže případně, kdo by chtěl, jak jste vyzýval ke spolupráci, případně na nějakých projektech, takže kdo by chtěl, tak určitě se může prokliknout, nebo pokud nás někdo sleduje ze záznamu. Kontakt na mě je, jako i na našich webových stránkách školy, Může se ten dotyčný se mnou propojit tímhle způsobem. Je tam i uveden mobilní telefon, takže i tímhle způsobem je možný se ozvat. A já se ozvu, někdo mi psal přes tu sociální pracovní síť, nebo někdo dokonce přes Twitter. Takže těch možností je více, ale asi nejjednodušší je přes ten e-mail nebo SMS-kou přes mobil, nebo zavolat. Já ty telefony zvedám a když nezvednu, tak zavolám zpátky. Takže pokud bude zájem, tak se ozvěte a navážeme kontakt a můžeme něco společně vymyslet. Třeba to bude zajímavý projekt. Jinak já děkuji za pozvání. Všem tady na závěr přeju hezký zbytek dnešního dne a celkově víkend, hlavně hodně zdraví v té dnešní době. A možná to, čím vždycky jako tak se snažím zakončit, tak když někde se mnou je nějaké ty přednášky, tak říkám jednu věc, že bychom se měli naučit mezi sebou daleko lépe komunikovat, uvědomit si, že člověk, který má jiný názor, není náš nepřítel, ale prostě člověk s jiným názorem, a že když vzděláváme ty lidi, tak bychom k ním neměli přistupovat jako k méně cenným tvorům, ale jako k určitým osobnostem. A pak říkám právě, že pokud chceš od někoho respekt, tak mu také respekt musíš poskytovat. A ten respekt si musíme dávat navzájem a i já musím respektovat ty studenty a pak čekat, a většinou to funguje, že oni právě budou respektovat mě, protože když já ten respekt neposkytuju, tak nevidím důvod, proč by někdo měl respektovat pak mě. Takže to je na závěr a děkuju vám za pozvání a přeji hezký zbytek dnešního dne. Tak já bych vám chtěla ještě jednou poděkovat za sdílení vašich zkušeností, vašeho přístupu a za podnětnou diskuzi. A taky vám přeju hezký zbytek víkendu a hodně zdraví. Naschledanou. Naschledanou.